zacházíš do detailů. I voda zachází do detailů. Jsem vítr a chci tě čeřit. Mám k tomu čeřen. V tu chvíli vítr vytasil čeřen a ostře pročeřil voděnku. Něco takového vodenka ještě nikdy nezažila. To koukáš. Ty nejsi architekt. Já jsem archetyp. Čím se to vysvětlí? Já jsem archetyp. Já vím, proto jsem si tě všiml. Nechci tě poutat v akváriu. Udělám ti fontánu. Je to tak. Budeš se prohánět po kapkách a stoupat vzhůru. Jako kapky budeš spadat. Promiň. Promiň, už se mi to krátí. A jako kapky budeš padat zpátky na hláď fontány. A já tebou budu provývat, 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 provývat. Jaj, voděnka, voda, aká si ty krásná. Jaj, voděnka, voda, aká si ty krásná. Ty máš krásné kapky, ty máš krásné kapky. Jaj, voděnka, voda, aká si ty krásná. Nebraň se tomu. Nepochybuj, pojď dopředu. Ještě jsem nikdy nezažila, aby mě někdo takhle profouk. Pojď. To umí jedině vítr. Mohu se svlékt si ze své nahoty? Svlékni se z nahoty, odhal maso a kost. Podívej, to je má pravá barva. Ano, to je ta vodní barva. Teď tě poznávám. Pojď do světla, pojď kus dopředu. Byla jsem celou dobu schovaná v kukle za člověka, aby mě lidi nezničili. Aby si trochu držela formu, víš? Ano, abych držela formu, ale zároveň svoji formu, ne formu, do jaké mě formují všichni sousedi. Já ti rozumím. Dělají ze mě potoky, vyrábějí mi hranice, používají mě, zneužívají. A já? Kde jsem já? Ty jsi všude. Napij se sebe. Wow, já jsem dobrá. Jsi velmi dobrá. Nikdy sebe nemám dost. Jsi z hlubokého vrtu. A teď budeš odkládat i spodní kůži? To je moje spodní kůže. Čekal jsi něco jiného snad? Ne, na první večer je toho až dost. Ale já tě znám. Překvapila. Já tě znám už dlouho. Já vím. Ty pro mě nejsi nic nového. Naopak si něco velmi, velmi starého. Jsem. Něco, s čím jsem se a s kým jsem se nesetkala tak dlouho, že už jsem zapomněla i, že existuje. Ale neřekl jsem ti celou pravdu. Proč jsi mě nevyhledal? Proč jsi mě nevyhledal? Co? Proč jsi mě nevyhledal? Když jsem tě vyhledal. Ale až teď. Co to říkáš? Já jsem tě tady celou vyhledal. dobu a čekám.
Já jsem tě vyhledal, ale... Ale pozdě. Ne, tak by bylo jasné, já jsem tě vyhledal. Nechci takovéhle výčitky hned první večer. Takhle se sebou bavme až po roce, po 2, ano? Ale první večer si nekažme manželskou hádkou, prosím. Promiň, jsem znervózněla čekáním. Chtěl jsem ti říct, že jsem ti neřekl celou pravdu. Jakým lidským masem? Nech to být. Řeknu ti to, až se budeme znát 5 let. Řekla si, nech to být? Zvláštní hudební styl, kdy hudebníci hrají jenom nechty. Mluvíš o nech to býtu? Jsi tak pronikavý. Mluvím o něm. Chceš zahrát? Nechty, nechty! Nechty, nechty! Proč drápí? Proč drápí? Proč mazá? Mazá? A dost. Chtěl jsem ti něco říct. Nejsem jenom vítr, jsem pudí vítr. Jistě mi k tomu řekneš víc. Jsem starý, bledý, A nemocný. nemocný. Melu z posledního. Ten, kdo mele naposled, ten prý mele nejlépe. Proto jsi přišel až teď? Abys mi ukázal to nejlepší, co umíš? Proč jsi nepřišel, když jsi byl mladý a plný síly? Tehdy si mě nezajímala. Ale teď bych chtěl z tebe voda. Načerpá. Buď pevná. Buď pevná, nebo podlehneš větru. A u záda. Jo? Opravdu nebo jen tak? Opravdu, levá strana. Levá strana, zapni pravou. Chtěl jsem se jedním tvým pohybem vymrštit z hůru. OK, rozumím. To se nedostane! Není to s tebou tak jednoduché. Jak se naplní Bylo to hezké, do těch zdál. bylo to krásné. Už dlouho jsem nezažil něco takového. Už dlouho mě takhle nikdo nevytočil. Vidíš, a já někoho vytáčím stále. Já vím, znám tvoji profesi. Celé dny, Vím, že jsi v centrále. celé noci. Všechny minuty, hodiny, sekundy, dny, roky, věčnost. Povídej dál. Celé dny, celé hodiny, všechny sekundy, hodiny, dny, roky, věčnost. Všechny vytáčíš. A však říkáš, to jsem já, automatická centrála. Proč to říkáš? Tehdy jsem tě poprvé slyšel. A zvonil telefon, já jsem ho zvedl, tam se ozval. Moment, podrž si to moment. Ne, to se tam neozvalo, ne, to se tam neozvalo. Aby nedošlo k omylu, neozvalo se tam. Moment, podrž si to, rozhodně to se tam neozvalo. To bych si pamatoval. Tady holo. Tehdy si řekla, mluví s vámi automatická hláska telefonní společnosti. Mluví tady s vámi automatická hláska telefonní společnosti. Tehdy jsem zatoužil se s tebou seznámit. Je tam někdo? Hej! Nebyl jsem tehdy schopen slova.